V předchozím díle jsme si představili suchý stavebnicový systém, z kterého jde vyzdívat snad úplně cokoliv. Jak ale správně začít při vyzdívání takové, řekněme, nízké opěrné zdi? Tak nejdřív byste si měl samozřejmě vytýčit to, kde vůbec ta opěrná zeď bude a co od ní vůbec očekáváte. Jak vypadá takový základ pod takovouhle opěrnou zeď? Tak hlavně stejně, jak je celý systém stavěný na sucho, nepotřebujete pod něj ani betonovaný základ. Do jaké hloubky a v jaké hloubce tedy začínáme? A stačí vám zhutněný štěrkový polštář o minimální hloubce 20 cm. Jak se vyřeší u tohohle systému problém se spodní vodou? Spodní voda se tam řeší odvodem drenážní trubkou, případně ještě umístěním geotextilie za tu stěnu. Jak zjistíme, jak ta opěrná zeď má být široká? A úplně jednoduchým způsobem. Do výšky 1,20 m bude ta zeď široká 40 cm. Od 1,20 m by vám měla odborná firma zpracovat statický posudek, který vám určí, jak bude široká ta základní šířka té zdi. Tenhle systém mě umožňuje vyzdívat jak vysoké opěrné zdi? Dá se říct, že s tímto systémem můžete vyzdít třeba i 15 metrů vysokou zeď, ale je potřeba, aby na to byl zpracován opravdu odborný statický posudek. My jsme tady zmiňovali, jak tedy vypadá to základové lože, kde máme položenou drenáž. Jak tedy vypadá ta první řada a ty následující? A ta první řada vypadá v podstatě to, co tady vidíme, kde je čelní pohledový blok, za ním je umístěno táhlo ve tvaru T, které je zasunuté do rybinové drážky. Následně na to se řetězí další táhla, tak aby jsme se dostali na tu šířku, právě jak jsme se bavili o tom statickém posudku. Jako výplně je tady použitý štěrk, k čemu tam je? A ten štěrk nám v podstatě v těch kapsách, které tam jsou vytvořené, nahrazuje tu armaturu a hlavně v té nejnižší vrstvě té zdi působí jako filtrační vložka, tudíž jako přirozená drenáž na odvod vody od té zdi. Máme možnost vybírat si pouze z těch čtyřech základních tvarů, které tady vidíme v té pohledové části. Musíme stavět pouze z nich, nebo můžeme stavět třeba jen z jednoho jediného tvaru? Ten systém se vyrábí ve čtyřech pohledových částech, jak to tady vidíte, ale samozřejmě můžete tu zeď postavit jak z jednotlivých částí toho systému, tak samozřejmě zkombinovat všechny čtyři, tak jak to tady vidíte, ale můžete využít třeba kombinaci jenom dvou prvků na postavení té zdi. Záleží na tom, co se vám pohledově nejvíc líbí. My jsme se v minulém díle dozvěděli, že jsou různé barvy a také různé povrchové úpravy. Můžeme kombinovat i tyhle ty části do sebe? Samozřejmě, v tomto případě se fantazii meze nekladou, takže můžete zkombinovat jak různé povrchy, tak různé barvy na jedné zdi. Záleží čistě na vás, co vám osobně se bude líbit. Jakým způsobem máme možnost vyřešit ty boční části té opěrné zdi? A máme tam v podstatě dvě možnosti, jak tu boční část té zdi ukončit. Buď nám přirozeně se zakončí do terénu, anebo využijeme rohový prvek, který je k tomu dodáván, k tomu systému. No a teď už jen zbývá, jak zakončíme tu vrchní část, protože ta asi takhle nezůstane. A tam máme opět několik možností. Buď využijeme to, že vrchní řadu těch táhel vysypeme zeminou, dosázíme, to znamená, můžeme použít nějaké převislé rostliny, které nám potom přirozeně přerůstají přes tu zeď, anebo je k tomu systému zase dodávaná zákrytová deska, která nám ten systém ukončí. Když mám takovouhle opěrnou zeď na hranici pozemku, je možné navázat na ní ve stejném stylu s nějakou plotovou stěnou? Určitě to možné je, ale těch možností, které ten systém poskytuje, jak vytvořit z tohohle toho systému plot, je spousta a proto si to povíme v příštím díle. Vyhlašujeme vítěze soutěže o cenu věnovanou českou společností Dacon Pharma SRO, výrobcem doplňků stravy na kloubní potíže. Ten, kdo správně odpověděl na otázku, které dvě důležité látky jsou potřebné pro pevnost a pružnost chrupavky, za B čistý kolagen a kyselina hyaluronová, a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce. Vyhlašujeme vítěze soutěže o cenu, kterou věnovala firma WC Comfort SRO, výhradní dovozce elektronických bidetů značky WC Comfort a digitálních toalet Vovo. Ten, kdo správně odpověděl na otázku, umí bidetové sedátko IB 770 sterilizovat WC mísu za B ano UV zářením a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce. Máme tu dnešní první krátkou přestávku a hned po ní jsou připraveny další zajímavé rady a nápady. Tak třeba bude řeč o tom, že Mirta nemusí být jenom prostředek na výzdobu svatebčanů. Nebo máme pro vás nápad, jak udělat radost synovi nebo vnukovi
ale počítejte s tím, že vám příprava tohoto dárku bude trvat 3/4 roku. A také vám musíme připomenout naše vaječné hody. Na vaše nápadité recepty do kuchařské soutěže amatérů čekáme už jen necelé 3 týdny. Tak už dlouho neváhejte. Povíme si o tom po přestávce. Já jsem v obchodě koupila tady tuhletu petržel, ale přijde mi hrozně obří. Říkala jsem si, jestli to není pastinák, i když si to sama pletu. Jaký je v tom vlastně rozdíl? Máte naprosto pravdu, podařilo se vám koupit petržel a la pastyňák. Toto je opravdu pastyňák a hlavní rozdíl poznáte ve vůni. Další věc, petržele, jak si můžete všimnout, mají podstatně výraznější vráznění a zpravidla nedorůstají takových gigantických rozměrů. Pastyňák kvůli tomu, že je takový krásný narostený, tak je velmi oblíbený u obchodníků a často ji vydávají za petržel. A v kuchyni ho můžu ale používat stejně, ne? V kuchyni se dá používat pastyňák, má spoustu způsobů využití, avšak ne stejně jako petržel. Všeobecně si říká, že petržel je vhodná do polívkových věcí, kdežto pastyňák se výborně hodí do omáček. Má výraznější aroma, výraznější silici a na salát lepší chuť. Když budeme pastyňák nebo petržel vysévat, tam se to také liší? Výsev těchto dvou plodin je téměř totožný, platí pravidlo vysévat co nejdříve na jaře. Já jsem slyšela, že petržel má poměrně nízkou klíčivost. Jak je to u pastenáku? Opět platí pravidlo, že co se týče klíčivosti, tyto plodiny klíčí téměř stejně. Problém je v tom, že klíčí dlouho. To znamená, že potřebují delší období k tomu, aby ten klíček se správně vyvinul. To znamená výborné půdní podmínky, dobře zpracovanou půdu a hlavně rovnoměrnou vláhu. Vybíráme tedy potom odrůdy petržele podle té půdy? Určitě ano. Petržel nemá ráda velmi těžké půdy. Z toho důvodu šlechtitelé se snažili zaměřit na vyšlechtění takových odrůd, které snáší i těžší půdy. Takže se dá pěstovat v těžkých půdách tady tyto krátké petržele. Ve středních půdách jsou střední petržele a potom v lehčích půdách, kde je vláha podstatně hlouběji, je vhodné pěstovat tady tyto dlouhé petržele. Jak budeme postupovat při samotném výsevu? Jak jsem řekl, je důležité dobře si připravit pozemek. Jedna zásadní chyba je, když zahrádkáři na jaře zrotavátorují a do zrotavátorované načehrané půdy vysévají drobná semínka, tím pádem tam potom nedochází ke kontaktu s vláhou a ta země prosychá. Takže nejlépe je si půdu připravit pozimně hráběmi, srovnat povrch a připravit si mělkou brázdu maximálně 2 cm podle typu půdy. Zase v lehčích půdách to může být 2 cm, v těch těžkých 1 cm a do takto připravené jamky vyséváme. Důležité je neudělat ten výsev zbytečně hustý, protože potom si přidáváme práci s jednocením. K tomu nám možná pomůžou tyhle ty proužky. Máte pravdu, už se dneska dají sehnat takovéto výsevní pásky, kdy petržel je nasázená do takovýchto pásků na konečnou vzdálenost a my jej zapravíme do půdy stejným způsobem jako při výsevu a tím pádem nám odpadne jednocení. My tady máme více sáčků se semínky, to není všechno petržel. Není, na rozdíl od kořenů, jasný rozdíl mezi petrželi a pastyňákem je vidět v osivu. Tady vidíme pastyňák, tady je petržel a zejména profesionální pěstitelé teda se můžou setkat s obalovaným pastyňákem, protože ten se podstatně vysévá secími stroji. Pěstovat ale asi budeme stejně. Pěstování je téměř stejné. Platí, že pastyňák je na pěstování méně náročný, to znamená, že se pěstuje velmi dobře. Má větší konkurenční schopnosti, co se týče plevelu, takže jeho pěstování je opravdu jednoduché. Vyhlašujeme novou soutěž, tentokrát o cenu, kterou věnovala společnost Trido, výrobce garážových vrat Trido Evo s patentově chráněným systémem montáže vrat bez bourání. Soutěžní otázka zní: jak dlouho trvá výměna těchto nových vrat? Za A 30 hodin, za B 3 hodiny. Správnou odpověď posílejte ve formě SMS ve tvaru 3, mezera A nebo B, na telefonní číslo 906 0210 a to do středy 4. dubna do 12 hodin. Jeden divák, který správně zodpoví soutěžní otázku, získá poukaz na slevu 5000 korun na sekční garážová vrata Trido. Soutěžní otázku také najdete na www.iprima.cz v sekci pořadu receptář nebo na www.telereceptar.cz. Minulý týden jsme vyhlásili obvyklou kuchařskou soutěž. Pořádáme ty soutěže už pár desítek let
A tentokrát jsme zvolili téma vejce. Soutěž se bude jmenovat Vaječné hody a vy máte za úkol do 20. dubna nám poslat svůj nápaditý recept. A tak jsme požádali paní Hanu Skafovou, aby byla tak laskavá a přišla s nějakou inspirací vaječnou. Něco, co se u nás obvykle nedělá. A protože já vím, že jste pár let strávila v Sýrii, jak se to tam dělá s vejci například? Máte pravdu, pane doktore. Já jsem si pro vás připravila dneska recept, který se dá nazvat lilek s vejci. Takže si pro dvě osoby připravíme jeden lilek, který stačí nakrájet na asi centimetrové plátky. Samozřejmě ho nejdřív musíme posolit a počkáme, až se nám vypotí. Po vypocení vezmeme nějaký ubrousek nebo útěrku, vysajeme a normálně si ho opečeme na oleji a potom to vypadá takhle. A nyní si připravíme pro dvě osoby tři vajíčka, která taky osolíme. Dáme tam ještě nějaký bylinky, záleží na chuti, kdo co má rád. Můžete si tam dát třeba i kari, nebo záleží na chuti. A jemně je rošleháme. Mezitím si připravíme na olej a trošku másla. Takový základ, ano. Takový základ. A ty vajíčka na rozpálenou pánev nalejeme. Teď nejde o klasickou smaženici, takže si počkáme, jak se začnou ty rantle vlastně dělat tak, jako aby byly hotové, tak pořád dáváme od středu to suchý, aby to mokrý šlo do prostředka. Tím se začne vajíčko zvedat a udělá se taková amoleta, na kterou nakonec naklademe ty lilky a posypeme to bylinkami. Tak se zdá, že ta vejce už jsou v takovém stavu, v jakém jste je chtěla mít. Tak teď přijde na místo ten lilek. Víte? Ano, přesně tak. A ten lilek poklademe navrch. Pokud to děláme rovnou, tak ten lilek je sám už teplý, ale v tomhle případě to potřebuje trošku prohřát, aby vám to chutnalo. A připravíme si talíř. Ještě opepříme. A můžeme servírovat. Tak jestli máte recept, o kterém si myslíte, že ji málo kdo zná, tak nám ho určitě pošlete do Vaječných hodů a potom se sejdeme v sobotu 19. května v Českých Budějovicích na výstavišti ve finále Vaječných hodů. Ale paní Skafová, vy jste, koukám, dělala z vajíčky ještě další zázraky. My máme za týden Velikonoce, to má být velikonoční výzdoba. Právě jsem myslela na to, že když už koledníci nějaké to vajíčko vařené donesou, takže se dá i netradičně ozdobit pro děti na kusu chleba se sýrem a oblohou zelenou, anebo i dietně rozkrájet jedno rejče, který se nedokrojí, a mezi to dát plátky uvařeného vejce na salátu. Takže i tak se dá servírovat tvrdá vejce. Tak děkujeme za tuhle velikonoční inspiraci i za ten nápad na lilek s vaječnou omeletou. A my se teď vydáme se zpátky do přírody, protože ty jarní práce prostě nepočkají. Když máme záhon nebo pole, kde jsme se letos rozhodli něco pěstovat, něčím to osázet, jak vůbec začít, aby jsme si ho připravili pro tu samotnou výsadbu? My teď na tom políčku budeme sázet brambory, ale samozřejmě v tuto dobu ještě brzy. Musíme počkat, až teplota půdy bude zhruba těch 7 až 9 stupňů. Ale teď je ta nejlepší doba na to odplevelit. Když se podíváme, vidíme, že už tady scházejí vytrvalé plevele, především pír tady v té postranní části je, takže jeho likvidace je nejvýše nutná, jinak bychom ho měli samozřejmě potom po celém políčku. Jakým způsobem to vidíme, ale hlavně čím se budeme toho plevele zbavovat, protože když tady máme pěstovat brambory, tak určitě nechceme tu chemii v těch bramborech mít. Výhoda je, že totální herbicid, který tady používáme, se při kontaktu s půdou rozkládá. Tím pádem nezanechává zde žádná rezidua a my můžeme klidně za 14 dní tady začít normálně vysazovat nebo vysévat. K účelu postřiku je vždy nutné mít postřikovač. Někdo používá konev, je to naprosto nevhodné. Vždy postřikovač a navíc postřikovač
zvlášť osazení herbicidní tryskou, což je tryska, která dělá pravidelný a vějřovitý paprsek a není nebezpečí úletu na postraní kultury, kde by mohlo dojít ke škodě. A nebo samozřejmě můžeme na postřikovači používat herbicidní kryt. Samozřejmě oni jsou i určité zásady, jak s herbicidem pracovat. Pojďme si jen připomenout takové ty nejzásadnější. Určitě, jak vidíte, vzal jsem si na to rukavice a gumové boty. V případě tohoto herbicidu sice není dráždivý, ale i tak je lepší ty ochranné pomůcky používat. Máme tady ještě druhou nádobu. Co máme v ní za přípravek? Tady je stejný totální herbicid. Výhoda je, že je přímo z výroby takto osazený postřikovačem. Tím pádem nemusíme nic ředit, nic nachystávat. Má to perfektní teleskopickou trysku, takže to okamžitě připravené k použití. Takže opět velice dobře můžeme aplikovat a je to možné použít i na bodovou aplikaci, kdy máme pouze jednotlivé plevele, které potřebujeme zasáhnout. Zhruba za 48 hodin už uvidíme efekt. To znamená, že ten plevel začne žloutnout, začne zasychat a tím pádem víme, že se rozvedl do celé rostliny a ten plevel perfektně zlikvidoval. Po aplikaci herbicidu můžeme kdy přistoupit a vůbec začít s tou samotnou výsadbou brambor? Ta výsadba by se měla začít v okamžiku, kdy vidíme, že ten plevel vadne. To znamená, že je zasažený herbicidem a že odchází, takže klidně můžeme začít s výsadbou, nic toxického nám v té půdě nezůstává. Bylo by možné pomocí totálního herbicidu připravit i takovýhle pozemek na výsadbu brambor? Samozřejmě, brambory mají tu výhodu, že velice dobře rostou v takzvaném ohoru, což je čerstvě zpracovaný drn, louka nebo zatravněná zahrada. Ten herbicid tady budeme muset použít celoplošně, to znamená celou plochu ošetřit, odplevelit, ale co je velice důležité, musí se to zpracovat rotavátorem. Pro zpracování takto těžké půdy musíme jednoznačně použít takzvané kopinaté nože. Ten rozdíl mezi kopinatými noži a rovnými noži je zřejmý. To jsou nože kopinaté, které jsou podstatně silnější a mají menší zaúhlení. To znamená, že podstatně lépe vstupují do půdy, tu zem dokonale zpracují až do hloubky. Samozřejmě na takovém pozemku budeme muset minimálně třikrát pozemek zpracovávat. Při prvním projetí spíš narušíme tu vrchní vrstvu drnu, při druhém už půjdeme hlouběji a teprve při tom třetím zpracování zaboříme rotavátor úplně do půdy. Ta hloubka se samozřejmě řídí pomocí brzdící radličky. Podle toho, jak radličku hluboko zapustíme, tak se stroj celý zahlubuje. Ještě bych zdůraznil takovou věc, že když nasazujeme nože na rotavátor, musí být na obou stranách stejně, znamená to zrcadlově převrácené. Jinak by se stroj stáčel ke straně a velice těžce by se nám s ním pracovalo. Vy tady držíte ještě jeden typ nože. K čemu je ten určený? Je to nůž, který je určený do lehkých písčitých půd a samozřejmě již na zpracovanou půdu, čili tam jsou tyto nože vhodné. Výhoda tohoto stroje je, že je součástí stavebnicového systému, má velice kvalitní převodovky, je robustní a tím pádem velice dobře proniká do hloubky do půdy.